Letní plovárna v Týně nad Vltavou je mimo provoz už od roku 2002, kdy ji zničila velká voda. Město nyní získalo dotaci na její modernizaci. Zanedbaný areál by se tak měl značně proměnit. Nový bazén nabídne plaveckou část se třemi drahami, relaxační část s výřivkami, s kluzavkami a tobogánem a dětskou část s brouzdalištěm. Celkové náklady na modernizaci plovárny budou okolo 66 milionů korun. V ceně je zahrnutá například i možnost dohřívání vody nebo turniketový systém na časové vstupenky. Místní obyvatelé se na změnu těší, plovárna jim citelně chybí, chodí se koupat do řeky, kde se ale po povodních koupání nedoporučuje, nebo musí dojíždět jinam. V areálu se ale začne s prvními pracemi až v zimě. Podle optimistických odhadů by se vltavotýnští mohli koupat už příští sezónu, ale termín dokončení projektu je konec roku 2014.